Ona postava, která děsí hráče Minecraftu už léta, jménem Herobrine, vyvolala tolik otázek a tak málo odpovědí. Já jsem Snail a koncem roku 2011 jsem se rozhodl informovat všechny o odpovědích na otázky, na které jsme v té době odpovědi znali a případně odpovědět na nějaké nové. Proto bych teď po více jak roku, co kecám, vlastně více jak po roku a půl, uvedl další díl téhleté úspěšné show. A když jsme tady už u posledního, 10. dílu, dovolte mi začít od začátku. Kdo je to Herobrine? V první řadě to rozhodně není vir, jak si někteří myslí. Je pochopitelné, že pokud není na první pohled jasné, že jsou ve hře jeho data, takže budou lidé hledat jiný zdroj. Ale pokud se nad tím vážně zamyslíte, nedává to smysl. No tak, dobře, teoreticky by to šlo, ale to, že by někdo udělal vir, aby děsil hráče nějaké hry, je asi tak stejně pravděpodobný, jako že Herobrine je duch, který posedl hru. Ok, takže tyhle dvě v uvozovkách teorie máme z krku. Pořád je tady ale poslední teorie, co čeká na vyvrácení. Herobrine je hacker. Ale Snaily, hlavně na noči a Minecraft. Ne, nikdo se vám nenabourá do singleplayeru. A už vůbec ne, pokud nejste připojení k internetu. A ano, i takové případy byly. Když máme i tohle z krku, co nebo kdo je Herobrine? No, máme asi tři hlavní možnosti. První je, že jde o pohý vtip v některých verzích Minecraftu. A dá se vidět jenom právě v těchto verzích. Mojang má ve zvyku přidávat speciální přídavky a vtípky do některých verzí, speciálně tedy na apríla. Je možné, že i takhle vznikl Herobrine. Druhá možnost je ta, že je to skrytý obsah přidaný do hry tajně jedním z programátorů, jako jeho vlastní v uvozovkách tajný odkaz. A konečně třetí možnost je, že je to prostě a jednoduše součást hry, úmyslně přidaná Mojangem se snahou to zatajit a vytvořit pro hru lore nebo aspoň nějaký příběh. Za čtvrté nemusí existovat vůbec. My teď nemůžeme říct, která možnost je správná, nebo alespoň dokud nám to neřeknou sami autoři hry. A která možnost je pravdivá? Podle vás. Tenkrát, když jsem tohle zmiňoval poprvé, spojoval jsem to s NPC Human. Když se ale zprávy Removed Herobrine začaly opět objevovat ve changelogích novějších verzí, spousta z vás chtěla vědět, co to znamená. Tak se na to teď podíváme. Upřímně, myslím, že vás úplně nepřekvapím. Protože Human je už plně odstraněn a Herobrine je zmiňován jenom v některých verzích changelogu. Především tedy v Tumblrové verzi. Je možné tedy, že jde o způsob chycení pozornosti lidí, co se po Herobrinovi dívají a hledají ho? A nebo to samozřejmě může být troll, ve kterém v Mojangu pokračují, protože si všimli, kolik lidí to řešilo a bláznilo z toho během beta verze hry. Takže je to další indicie nebo vtip? To zatím říct nemůžeme. Co se výslovnosti týče, internet je plný verzí. Ale nejčastější jsou Herobrine, Herobrine a Herobrine. Takže žádný Herobrine. Ale nejsme tady jenom kvůli výslovnosti. Jsme tady taky kvůli významu. První věc je to, že veřejně oblíbený překlad zlomený hrdina je chybný. Jedno slovo z něj ovšem správně je. Možná. A to slovo je hrdina. Tedy hero, hero. Nejspíš ale s jinou výslovností. Co tedy znamená Herobrine? Nálev hrdina. Vážně, brine je nálev, třeba pro zavařeniny a podobně. S tím jsem se ale taky nespokojil, protože jsem nemohl dát dohromady překlad ze švédštiny, který by dával smysl. Už jsem se na to chtěl vykašlat, ale pak jsem našel nějaký post od někoho, kdo spojoval slovo Herobrine s latinou. Vzal jsem to jako poslední možnost a k luštění jsem použil svůj první ročník povinné latiny na naší škole. A pomoc Google překladače přece jenom neumím to až zas tak dobře. Víte, co mi vyšlo? No poslouchejte. Hero, nebo spíš hero, je buď hrdina, pán, jakožto někdo vysoce postavený, nebo legenda, pokud mluvíme o osobě, tedy o někom, kdo je legendární. Co se Brine nebo Brin týče,
Netušil jsem. Žádné takové slovo v latině není. Tedy, pokud to není jméno. Ovšem to by znamenalo vrhnout se do latiny, co umím já, protože takhle dobře skloňovat Google neumí. Abyste pochopili, latina má v skloňování hodně blízko k češtině. Má podobný počet pádů a tři rody. Mužský, ženský a střední, přičemž každý se skloňuje jinak. Pokud je tedy Bryn jméno, znamenalo by to, že přípona E ve slově Bryne je v prvním pádě. Což nás vede k otázce. Může být přípona E v latině v prvním pádě? Odpověď je... Může. Ano, může. Je to jedna z celkem používaných forem středního rodu. A ano, to tedy znamená, že Herobrin není on. Herobrin je ono, je to věc. V kompletním překladu tedy legendární Bryn. To Bryn. Z čeho tedy pochází jméno Bryn? Má to znázorňovat něco konkrétního, nebo je to prostě proto, že Herobrinovo pohlaví prostě jasné není? No, tahle teorie dává víc otázek než odpovědí. Ale to já už nechám na vás. Jo a, by the way, pamatujte, že to je pořád jenom teorie. No, disku číslo 11. Jsi příčinou tolika otázek a několika zmatených odpovědí, ale... Než se na tebe podíváme, je potřeba zmínit takzvaný disk 13. Původní Herobrinův disk. Chápu, že pro hodně z vás budu vypadat jako pamětník, ale... Kdysi nebyly všechny ty gramofonové desky, jako jsou v Minecraftu teď. Byly jenom dvě. A to CAT a disk jménem 13. Už tenkrát se mezi hráči povídalo o Herobrinovi a tak, když byly do hry přidány dva disky, co jste mohli přehrát, přitáhlo to pozornost nadšenců. CAT byl obyčejný hudební disk, ale 13 byl disk s ambientními zvuky a dalšími věcmi, které jenom připomínaly záhadnost neprozkoumaných jeskyní a vzdálených Minecraftových světů. No a co je v Minecraftu více záhadné než Herobrin? Všichni si ho začali s diskem 13 spojovat. Šířily se historky, že se dá Herobrin vyvolat pomocí hořícího totemu, u kterého se v noci na Tiny Render Distance hrál právě disk 13. Později se ale všechny verze toho návodu, jak vyvolat Herobrina bez použití modu, prokázaly jako nepravdivé. Stejně to ale všichni přestali řešit. To kvůli tomu, že se objevil mnohem záhadnější disk. Disk číslo 11. Disk 11. O kterém se říká, že zachycuje samotného Herobrina. Ve zvukové formě, samozřejmě. Ale za to fakci. Na disku 11 je údajně zachyceno, jak Herobrin zabije svou oběť. A víte co? Poslechněte si ho. Můžete si ho někde na internetu najít. Já vám teď, než budeme pokračovat, popíšu, co můžete slyšet. Osoba vchází do jeskyně, je vyděšená a běží. Je slyšet zajímavý, děsivý ambient. Zastaví se. Vytáhne a prohlíží si něco jako kompas nebo hodinky. Kašle. Pokračuje dál. Listuje knihou nebo papíry. Stiskne zmíněný předmět, nejspíš kompas. Znovu zvuky listování, zrychlení tepu. Něčeho se lekne, blížící se zvuky začne utíkat a zrychlovat, nebo ho začne něco pronásledovat. Zvuky se blíží, běh se zrychluje, ozve se náznak zavití psa a všechno se v jeden moment zastaví. A nastane absolutní ticho. Ještě se ozve bzučení, trocha šustění a konec. A tahle věc nasadila brouka do hlavy i těm největším skeptikům. Většina lidí šla pro první pravděpodobné vysvětlení a to, že to má spojitost s koncem světa a Endermany. Například toho, že hráče pronásleduje Enderman a na konci hráč skočí do portálu. No smysl by to dávalo, ale co byl onen předmět? Je možné, že to bylo jednoduše brnění? Moc to tak nezní. Mohly by to být Eyes of Ender, čili ty předměty, kterými najdete a aktivujete portál? Ale proč by dělali takový kovový zvuk? Další oblíbená teorie je samozřejmě ta, že jde o člověka, co utíká před Herobrinem, který ho nakonec dostihne. To by bylo naprosto geniální pro Minecraft a Herobrin lore, ale opět... Co je to ten kovový předmět? Pokud to není brnění, mohl by to být kompas?
Mohlo by to tedy znamenat, že kompas nějak signalizuje blízkost Herobrina třeba tím, že se začne chovat stejně jako v Minecraftovém peklu, tedy Netheru. Mohla by to být spojitost mezi Herobrinem a Minecraftovým peklem? Nebo Minecraftovým koncem světa? No, už bych to měl vážně nechat, beru to moc daleko. Mohli bychom se raději podívat na spektrogramy obou zmíněných disků. No, udělal jsem to za vás a tady jsou moje výsledky. Když se podíváme na disk 13, vidíme pár podivných čar, až moc připomínají symetrii Minecraftu. Je možné, že to je záměr a vidíme naznačení jeskyně nebo místnosti. No, myslím si, že i kdyby to tak bylo, tak z toho moc nevyzkoumáme. Pamatujte, že se snažíme být objektivní, ne jako, co já vím, Jolanda. Mnohem zajímavější je ale disk 11. Na konci, po tom, co všechno stihne, pár tichých zvuků dá dohromady tohle. Ano, vypadá to jako méně propracovaná verze toho, co jsme viděli v Herobrin TV 8. Tentokrát to ale máme přímo v Minecraftu, v oficiálních souborech. Tohle poprvé objevil francouzský nadšenec BSI Drow a hned se to začalo spojovat s Herobrinem. No jenom se podívejte, jak to sedí. A Steve to není, protože ta textura očí je souvislá, tedy jednobarevná. Pak následuje jenom zvukový podpis autora C418, který dělá všechnu hudbu pro Minecraft. No, jestli tohle není solidní důkaz, tak nevím, co je. Tady to máme oficiálně a jasně. Dělal jsem i pokus, kdy jsem zkombinoval spektrogramy disku 13 i disku 11, oba dva dohromady, ale neměl jsem žádné pozitivní výsledky. Takže i přesto si myslím, že od tohletoho tématu odcházíme s dalšími důkazy. Entita 303, nebo 303, také známá jako nový Herobrin. Tohle mi hodně diváků Herobrin TV doporučovalo a musím říct, že to je celkem zajímavý. I když je to podle mě creepypasta a nic jiného, můžeme si o tom něco říct. Podle původní creepypasty je tedy entita 303 pracovník Mojangu, kterého Notch vyhodil. A tak se svou hackerskou skupinou mstí. On a jeho hackři mají ve jmenovkách číslo 303 a mohou vám poškodit i singleplayerové světy. Podle toho příběhu Herobrin je na naší straně a snaží se nás varovat před 303. Bylo pár setkání, ale málo důkazů. Mohli bychom se tomu věnovat víc, ale to by bylo nadlouho a navíc si myslím, že celý tenhle příběh je od základu vymyšlená creepypasta inspirovaná Herobrinem. I když, co my víme. Co myslíte vy? No a na závěr přichází vaše příběhy. No ale ještě před nimi se podíváme na pár komentářů, co jste mi napsali pod Herobrin TV. Já se na začátku posral! Já ne. Vždy. Tenhle ten je dobrý. Já Herobrina neviděl, ale jednou jo, ale to bylo jednou v mým PC a taky v kámošovým PC a dokonce i ve serveru. To, co mi na tom přijde nejlepší, je, že ten komentář začíná slovy já Herobrina neviděl. Ty vole, na konci jsem se asi posral. Asi. Kopíruješ Herobrina. OK, jasně, jo. Kopíruju Herobrina. Tenhle ten celý pořad je o tom, že kopíruju Herobrina. Miluju Herobrina. No to ti přeju. Po skončení tohoto videa jsem si smazal Minecraft, zalezl pod peřinu a pravidelně se pomočoval strachy. To je super. Jo. OK, následující komentář je tak trošku vražednej. Víte, my jsme se ho pokoušeli pár dnů rozluštit, co tím ten člověk myslel a jednoduše, co vám k tomu řeknu, asi neuměl moc dobře česky. Nevím, kolik mu bylo let, ale poslechněte si to. Já sapil Herobrine sivotu mnel hotne. Skosel Minecraft 1.3, hlavně, že umí napsat Minecraft. Všechno ostatní totálně posral, ale hlavně, že umí napsat tohle. Víte co? A upíra sivotu 3 Herobrine! OK, tak jako musíte uznat, že tomuhle tomu se musí dát aspoň zlatý bludišťák. Nic. No,
konečně se dostáváme k vašim příběhům. Řekl jsem si, že vyberu ty nejzajímavější, co najdu, i kdyby neměli žádné důkazy. Jako například tento první. Jak jsem říkal, zajímavé, ale bez důkazů. Nechci, aby to bral autor špatně, ale mně to zní spíš jako creepypasta. No, tohle je vážně fascinující příběh. Rád bych mu věřil, ale zase nemáme důkazy. Neříkám, že by se tohle stát nemohlo, ale zdá se mi to dost fantastické. Zvlášť ta část s Facebookem. Už nikdy nebudu hrát Minecraft. Já osobně jsem se nesetkal s tím, že by Herobrine měnil nápisy na cedulích, ale mezi lidmi, co říkají, že ho viděli, se o tomhletom často mluví. Takže tohle je zajímavé. OK, teď uděláme skupinový výzkum, jo? Po skončení tohletoho videa všichni zapneme Minecraft a vytvoříme svět se seedem 666. A budeme na něm nějakou dobu hrát. Třeba se něco najde. I s důkazy. Tohle je fakt zajímavý příběh. A rozhodně pomohl. Už jenom tím, že jsme si ho tady přečetli. Plus bych rád zmínil, že je možný, aby se vám ve hře udělal prázdný 3x3 tunel s kolejemi. Chtělo by to jenom nějakou lávu blízko, hodně velkou náhodu, aby se vygenerovalo dost hořlavých bloků, no a pak to všechno vyhořelo. Čusbus. Takže k tomuhle. Myslím si, že ta část o tom, že Minecraft nešel stáhnout 2 roky a tak dále, byla trochu přehnaná, ale jinak oheň, cedule, zní to zajímavě. Na druhou stranu žádné důkazy. No zaprvé, výběr verzí je možný pro každého, kdo používá oficiální launcher, a k tomu příběhu, tohle je ten typický příklad toho příběhu, u kterého bych byl fakt rád, kdyby byl nějaký seed nebo screen, a pak bych mu 100% věřil. No teda, to MC crashed by Enirboreh, to jsem zatím nikde neviděl ani neslyšel, takže k tomu nemám co říct. Ale můžete k tomu něco říct vy v komentech, pokud o něčem víte. Takže když jsme se prokousali YouTube komentářema, přišel na řadu můj e-mail, ale ještě předtím bychom mohli zmínit pár zpráv a komentářů z našeho skoro zapomenutého Herobrine TV fora. Tenhle příběh je vážně zajímavý a rozhodně pravděpodobný, ale víte co? Zkusíme ho kolektivně potvrdit tím, že zkusíme hrát na tom zmíněném seedu. Když kdokoliv z nás něco najde, je tady jedno místo, a to komentářová sekce. Tam to můžete napsat. Oh, Minecraft Pocket Edition. Hra, do které měl být oficiálně přidaný Herobrine. No a kvůli tomu bych tomuhle příběhu věřil. Ale mám další příběh z Pocket Edition, který je ještě o trošku podivnější. V tomhle příběhu jsou části, které jsem nikdy předtím od nikoho neslyšel, takže ho nemůžu sám potvrdit. Ale máme verzi i seed, takže pokud máte Minecraft Pocket Edition 0.10.3, můžete zkusit udělat pátrání. Ty hvězdičky kouře jsou partikly kouře, co jsou často u ohně nebo lávy. A ve spojitosti s Herobrinem jsou použity v Herobrine modu. Tím nechci říkat, že to je fake, ale že by bylo fajn, kdyby to mohl někdo potvrdit v komentářích. Nicméně, díky za příběh. Tenhle příběh byl na fóru a jeho autor si dost stěžoval, že jsme ho hned neschválili, a za to se omlouvám. Ale ani já, ani moderátoři fóra už na fóru nejsme tak aktivní. Ale pořád platí nabídka pro nové moderátory, takže pokud máte zájem, můžete mi napsat na můj e-mail a říct, proč byste měli být vy moderátoři. No a teď k tomu příspěvku. Řekl jsem si, že to vyzkouším a udělám pár screenů. A taky jsem to udělal. Tady jsou. Minecraft 1.2.7. Vypnutý internet. Je mi to líto. Nevím, jestli je to kvůli tomu, že jsem na 1.2.7 downgradoval, anebo protože se vám Herobrine zobrazí jenom pokud to předtím vyzkoušíte online a jeho skin se vám stáhne. Samozřejmě to můžete taky vyzkoušet. Třeba budete mít štěstí. Konečně vaše e-maily. Není jich moc, ale přečteme si je. No, k tomuhle se toho moc říct nedá. Snad jenom další důkaz o Herobrinovi v Pocket Edition? Že by? Děkuju za příběh. Můžeme se na to podívat. Takže,
Je tohle příběh Herobrin ovce? Těžko říct. Je to screen a já bych to bral jako důkaz, ale trošku mě zaskočila, že ta ovce má světlejší oči než všechna ostatní bílá. Nicméně, já vám děkuji za screen. A vy? Viděli jste nějaká zvířata, co měli bílý oči? A tak jsme došli na konec Herobrin TV 10. Prakticky na konec celé Herobrin TV. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a... Mám pocit, že jsem na něco zapomněl. Ano, ještě jeden e-mail. Nějak to sestříhám. Ještě navíc mi došel jeden e-mail z adresy bror@email.cz se švédským textem. No a předmětem Herobrin. Tenhle ten text, omluvte mou švédštinu, Han verka de ha manga spelare, v překladu to znamená, vypadal, že má hodně hráč. Dává to smysl? No a ta adresa, bror znamená švédský bratr. Ne, vážně, tohleto zní jako ty zprávy, co psal údajně sám Herobrin tomu člověku, který ho objevil jako první. Nebo aspoň tohle to někdo chtěl, abych si myslel. Když chcete udělat fake švédskou zprávu a děsit lidi, protože si proto vytvoříte e-mail s českou koncovkou .cz a ani neprojevíte snahu založit e-mail se švédskou koncovkou, no to je neprofesionální. No to je amatérismus. Ale upřímně, je mi líto, že...